Sponzorem tohoto pořadu je největší festival pracovních příležitostí Career Expo Praha. Vstupenku zdarma si můžete zaregistrovat na careerexpo.cz. Hostem Radiožurnálu je dnes David Škrobánek, propagátor dobrého otcovství. Dobrý den. Dobrý den. Jak se pozná dobrý táta? Dobrý táta je ten, který miluje své dítě a snaží se být maximálně přítomen. A vlastně je to tak jednoduché, nic víc není potřeba. Tak děkuji za rozhovor. Děkuji taky. Ne, tak asi bude ještě co si říct. Vy se za takového sám považujete? Jste hrdý táta 4 dětí? Jsem 4 plus 1, já říkám 5, to znamená 4 vlastních a 1 nevlastního, ale mám je rád všechny stejně. A k té první části otázky vždycky říkám, že je potřeba se zeptat mých dětí, ti mi dají to vysvědčení, já se můžu hodnotit, jak chci. Já říkám, že se snažím a je to cesta a každý den je to jiné a každý den to vysvědčení je jiné. Prostě jsme lidi, důležité je se snažit a pracovat na tom. Na příští týden chystáte konferenci o důležitosti tátů ve 21. století. Co vás k té myšlence přivedlo? Vlastně šlo o to, že když já jsem se vrátil v roce 2016 ze zahraniční práce, kde jsem pracoval v zahraničí a hledal jsem práci, tak jsem byl překvapený, že tomu, čemu čelí maminky, to znamená nějakým předsudkům, diskriminaci a podobně, můžou čelit i tátové, protože se vlastně vůbec o tom nemluvilo. A já jsem byl jako HR personalista, který se snažil ty maminky vždycky jako chránit a dát jim tu příležitost. A najednou jsem zjistil, že já jsem byl odmítaný, že se mi lidi vysmáli. Promiňte, jako otec samoživitel? Jako otec samoživitel, přesně tak, děkuju. Měl jsem v té době 3 děti, které chodily do školy, do školky a říkal jsem, tak já potřebuju ve 3:30 jít domů, tak to mi řekli, to se nenosí, takhle se starají mámy jenom a prostě to byly ty stereotypy, ty vzorce, které už jako každý z nás si představí, jak běží. To byl nějaký ten začátek a samozřejmě jsem si uvědomil v té době, kdy jsem si prošel docela náročným soudem, tak jsem si uvědomil, co je pro mě jako opravdu v životě důležité, protože skvělá kariéra v Londýně je úžasná. Nicméně, když potom jsou okamžiky, kdy není samozřejmostí to, že můžete uspávat své dítě a nemůžete si s ním hrát kdykoliv chcete, tak v tu chvíli vám dojde, co je opravdu důležité. Byla to jako drsná lekce, ale jsem za to zpětně rád, protože je lepší, když se vám to stane ve 40 letech, ne když si to uvědomíte v 70 v podstatě nad hrobem. Co znamená, že se jedná o první biznesovou konferenci o otcovství u nás? Já jsem člověk, který 20 let strávil právě v tom korporátním světě a vím z té zkušenosti, že ten biznis, ty korporace nebo obecně ti zaměstnavatele, ať to takhle řeknu pěkněji, jsou schopní dělat věci, pokud je to dobré pro jejich zaměstnance a pro ten jejich biznis. A jsou schopni to dělat rychleji. A já jsem tam vyrůstal a vím, že když firma potřebuje zaměstnance, potřebuje mít angažované, potřebuje si je udržet, pracovat s nimi, tak pro ně dělá věci. A dřív to byly dlouhé stránky benefitů, kolik stravenek a kolik volného času, ale dneska už se to posunuje mnohem dál. A dokážou ty firmy pracovat s nějakou flexibilitou, dokážou jim dávat rodičovskou nebo jakoukoliv dovolenou nad rámec. A já právě říkám biznisová, protože já úplně teda jako nemám moc rád tu politiku a trvá to podle mě strašně dlouho a potom z toho vyleze něco, co podle mě vůbec jako neodpovídá těm potřebám těch lidí, ale ty firmy jsou schopné to udělat. Takže když vezmu příklad, jsou firmy, které nabízí až půl roku rodičovské dovolené, včetně pro táty. A i třeba bez ohledu na pohlaví, nebo jestli to dítě adoptovali, nebo je jejich, je to úplně jedno. A je to možné, a ono se to třeba neví. A já právě skrz tu biznisovou konferenci se snažím ukázat ty příklady dobré praxe jak těm dalším firmám, tak vlastně i té společnosti, že to jde. Protože ono to jde a nemusíme čekat 10 let na to, až něco projde parlamentem.
Povídáme si s dobrým tátou Davidem Škrobánkem. Na webu máte heslo Staň se tátou, kterého bys sám chtěl mít. Není to ale tak, že se vůči rodičům spíš vymezujeme negativně v tom mládí, myslím, nebo v dětství. Takhle se ke svým dětem nikdy nebudu chovat. Mm-hmm. A asi je to jako přirozená cesta, protože vždycky se nám něco nelíbí a je to součástí toho pokroku, takže kdyby se nám všechno líbilo, tak asi bychom se nemohli posouvat někam dál. Já to nemyslím jakkoliv špatně tady tímhletím sloganem nebo heslem. Je to spíše tak, že pojďme pracovat na tom, abych já tomu svému dítěti dal toho ideálního tátu, který bych si představoval já. A to je vlastně všechno, protože je to nějaká cesta, nějaká práce a není to, že naši rodiče všechno dělali špatně. Já věřím, že dělali to nejlepší, co mohli dělat. No právě. A je něco, za co jste se rodičům zpětně, třeba jenom v duchu omluvil, za to, že jste nedocenil tehdy, co pro vás udělali nebo dělali? Je to jako velmi těžké pro spoustu lidí, jak omluva, tak odpuštění. Ve chvíli, kdy já jsem docházel k tomu zvědomování, tak vlastně mý rodiče byli vlastně na sklonku života a zejména ta moje největší životní výzva právě byla s tím mým tátou a ono to mé dětství jako bylo velmi obtížné. Můj táta ve chvíli, kdy jsem si tím procházel, tak vlastně na tom byl, jako řekněme, tak hodně špatně, že tyhle ty věci jako nebyl schopen vnímat, takže on tam byl hodně takový ten dialog nebo to uvědomění směrem k němu a bylo to jako vlastně potichu. Uvědomil jsem si, že některé věci dělali tak nejlépe, jak mohli, že to, že ten táta chodil do práce a potom chodil do hospody, není to jako ideální, ale já vím, že on mi to opakoval celý život, že chtěl, abychom měli dům a měli kde bydlet. A to byla ta hodnota té předchozí generace a ten dům mi odevzdal a naplnil vlastně to svoje poslání. To, že já mám to poslání v dnešní době jiné a chci mít kvalitní vztahy, chci mít krásný vztah s dětmi, aby vyrůstali, to je prostě jiná doba. Jak se mění role otce ve 21. století? Mění se zásadně, protože se mění ty nároky a ty nároky jsou jako ze všech stran. V prvé řadě to, co nejvíc tlačíme na sebe ze sebe sama. My chceme pořád mít tu geneticky, dá se říct, nebo už jako za miliony let danou roli živitele a chceme ji plnit. To znamená, že chceme přinášet, dřív to bylo jídlo, dneska peníze a když to neděláme, tak selháváme. Takže to tam je úplně dáno. A není to o emancipaci, to prostě chceme dělat. Chceme taky dát nějaké bezpečí, protože jsme ochraňovatelé vůči těm našim dětem a vůči té naše rodině. To pořád zůstává stejné. Ale to, co se vlastně mění, a chceme to my, chtějí to naše děti, chtějí to naše partnerky, chce to společnost, aby jsme byli milí partneři, aby jsme byli empatičtí, citliví a měli spoustu času a teďka vlastně najednou z těch 3-4 rolí, které tady byly dřív, jich je třeba 8, 9, 10 a v tom je to náročné. Jak to vlastně jako zkombinovat? Proto spoustu lidí pořád akcentuje ten work-life balance, jak to vlastně všechno skloubit. Já spíš říkám, že je to takové jako pucle, aby z toho vyšel takový pěkný obrázek, protože ta houpačka, ten balance jako vždycky je velmi, velmi vachrlatý. Takže spíš jak to jako zkombinovat, aby ten obrázek byl co nejlepší a ta výzva je právě v tom, jaké máme nároky na sebe a od ostatních. Neměli bychom spíš než o otcovství nebo o mateřství mluvit o rodičovství? Určitě. Já i v Dobrém tátovi pomáhám i mámám, proto říkám, že třeba dělám workshopy nejen pro táty. Nicméně logicky já jsem táta a mám v tom zásadně víc zkušeností než v tom mateřství. To je pravda, že v určitý čas svého života, a to znají ti samoživitelé, člověk jako dělá těch rolí více a dělá i mámu, i tátu, ale já jsem táta a věřím, že tomu rozumím více. Snažím se třeba i ve workshopech radit maminkám, jak mít doma dobrého tátu. Jo, to je to, co můžu poradit, ale za prvé nejsem máma a za druhé myslím si, že maminky mají dobrých maminek a podobných diskuzních for opravdu mnoho, zatímco těm tátům moc tady v Česku pomoženo není. David Škrobánek je certifikovaný kouč. Co to ve vašem případě znamená? Kde jste se vyučil dobrým otcem? Tak teď jste spojil dvě věci dohromady. Určitě nejsem certifikovaný táta, mám na to akorát rodný list dětí a
Vystudoval jsem coaching v zahraničí po té, co jsem skončil korporátní kariéru, protože jsem se chtěl nějakým způsobem rozvíjet. Pro mě to vůbec není o tom papíru, je to o tom umění naslouchat jak těm svým klientům, tak těm svým dětem. A tam je to vlastně strašně podobné. Já si myslím, že je potřeba přejít od toho dávat všem rady, jak to dělat, ale spíše naslouchat. A to je jak u těch dětí, tak u těch klientů. Samozřejmě, když jste zmínil tu konferenci, ano, tak tam to jako vypadá, že dáváme rady, protože mluví někdo na pódiu, ale spíše chceme zvednout to téma, chceme spoustu věcí, které jsou ve světě známy a třeba v Česku ne, přinést sem a potom odborníci nám otevřou oči. Takže papír pro mě v životě nikdy nehrál roli. Existuje nějaká univerzální rada, jak se stát dobrým tátou? Já jsem to asi zmínil trošku na začátku. Ta rada je hlavně mít ty své děti rád, uvědomit si, že ty děti jsme si pořídili s tím, že se jim chceme věnovat, nebo aspoň si to takhle já myslím. A v těch mnoha rolích, které teďka hrajeme, tak je velmi náročné vlastně být přítomný. A to je takové slovo, které tady dneska jako běží, protože máme ty technologie, máme zaplé televize, mobily, pořád nám něco pípá a být vlastně ne fyzicky, ale mentálně přítomen. To znamená opravdu být tam, naslouchat a je to tak nádherné, když si to člověk jako vyzkouší a umožní odhodit všechny tyhle ty věci a třeba s 3letým dítětem nebo 2letým hrát tu hru na schovku, nahoněnou. Na mě se dívají někdy rodiče jak na blázna, když hrajeme na schovku s mým 4letým synem ale jako to jsou okamžiky, které jsou pro mě nejvíc. A nejenom, že jsou úžasné pro mého syna, ale jsou úžasné pro mě, protože mě neskutečně dobíjí. Takže to je ten recept, prostě být přítomný, užívat si to, že to mám. Já si každý den uvědomuju, protože mám už ty starší děti a nejstarší dceři je 16, tak si každý den uvědomuju, jak ten čas letí a tomu 4letému synovi za chvilku taky bude 16 a bude jim 20. Už se nebude chtít schovávat. Už se bude schovávat možná úplně jinak. No, jak si tátové vzájemně pomáhají? Jak vypadají ty vaše skupinové workshopy? Zajímavá věc, když už se tam dostanou, tak je to neuvěřitelné, protože i třeba, když jsme zmínili ten biznis, tak mám biznisovou akademii pro táty, což je absolutně jako neslýchaná věc, protože se učíme nějaký change management a takové spoustu věcí a projektový management a najednou máme v jedné firmě Akademii pro táty dlouhodobý program. A tam se setkáváme, bavíme se o tom, jak být lídrem v práci i doma, protože je spoustu těch, řekněme, manažerských nebo lídrovských dovedností, které máme v té práci, ale nemáme je doma. To znamená s dětmi nebo s partnerkou, ať jsou to nejjednodušší věci, komunikace, typologie osobnosti a tak dál. A tady chci říct, že když se tam potom setkají ti lidé, ti muži, tak je to neuvěřitelné, jak vlastně začnou sdílet. To je takové, když si představíme ty indiány kolem ohně a oni, až z toho mám husí kůži, oni mi jako říkali, já vlastně žiju v takových cyklech, my to máme jednou za měsíc a já se vždycky, když jsme tady, tak 2 týdny žiju z toho, že jsem tady sdílel a že jsem slyšel ty názory ostatních. Potom týden mám absiak a potom týden se těším na to, že se zase potkáme. Protože, a to je to alfa omega toho, proč možná jako dobrý táta neletí takovou raketovou rychlostí, je protože my se bojíme mluvit jako muži o těch svých problémech, výzvách, ale v bezpečném prostředí, v tom mužském kruhu už to řekneme a pak jako slyšíme, že v tom nejsme sami a že vlastně neselháváme, protože my všechno chceme vyřešit sami. Jenom sám já a přijdu a řeknu ti, jak jsem to vyřešil, ale já do toho potřebuji zapojit ty druhé. Už jste o tom částečně mluvil, ale co bylo bezprostředním impulzem, proč jste se pustil do projektu Dobrý táta? Bylo to takové jedno setkání, kde jsem chtěl přispět do nějaké diskuzi o podpoře maminek, které potřebují pomoc ve společnosti 8 let zpátky. A když jsme tam všichni diskutovali, jak pomáhat maminkám, tak jsem začal mluvit o těch tátech a vlastně úplně si to pamatuju jak dneska, že jsem říkal, a tady vlastně nic pro ty táty není. A oni říkali, ti ostatní účastníci, to bylo skvělé, kdyby o tom někdo mluvil. A já říkám, wow, tak já tady něco žiju, něco jsem si odžil a přirovnávám to jak pokru, kdyby vám někdo rozdal karty.
Já jsem do toho měl ten svůj korporátní příběh, to mé dětství a spoustu těch věcí a já jsem ty karty zvednul, mohl je zvednout kdokoliv jiný. Není to žádný marketingový tah, někdo mi říká, to jsi vybral dobrou díru na trhu a já říkám, ale to je život, to není nic jiného. Takže to byl asi takový ten okamžik, kdy mi jako jsem si řekl, pojď s tím Davide něco dělat. Měl jsem první cíl, kdybych pomohl jednomu tátovi, tak už je to skvělé, protože jsem to nějak uskutečnil tu misi. Pak jsem si ale řekl, že bylo fajn pomoct více a dneska už jsou to opravdu tisíce nebo 10 000. O otcovství a rodičovství si povídáme s koučem Davidem Škrobánkem. Četl jsem, že většina rodičů u nás své děti bije. Nechce se mi tomu věřit. Já asi žiju v bublině, kde si to vůbec nedovedu představit. Já jsem si to zažil jako dítě, věřím, že je to zase jako vzorec, který jsme si zažili, takže si třeba někteří ti rodiče řeknou, že je to normální, ale v podstatě já s tím absolutně nesouhlasím. Toto býtí je vlastně jenom vybítí se frustrace na někom, kdo je slabší než já. A všem těm rodičům a nejenom tátům říkám, že si mají uvědomit, že to dítě nemá volbu. To dítě nemůže říct, že má Pepíček vedle u sousedu lepšího tátu, takže tam půjde. Ono prostě musí být u nás, musí chodit do té školy a vlastně to musí přežít. A podle toho, jak my mu pomůžeme v tom dětství to přežít nebo se inspirovat, tak vlastně podle toho bude vypadat i ta doba po té pubertě. Takže absolutně jako proč být, co tomu dělám. Tady jenom zásadně selhává moje komunikace, empatie a selhal jsem já jako rodič. Jak napsal deník N, Česko je spolu se Slovenskem poslední zemí v Evropské unii, kde je přípustné fyzicky trestat děti. Alespoň symbolicky to má teď změnit novela občanského zákoníku. Věříte, že to může legislativa změnit? Cokoliv může pomoct, ať to pomůže. Určitě jsou extrémní případy toho, kdy se to děje. Dítě si odnáší traumata. Nejen, že mu neukazujeme lásku a že ho neposloucháme, ale ještě ho zbijeme za něco. A víme, jak to funguje v komunikaci. Co je to vlastně ta pravda? To dítě vždycky udělalo to nejlepší, co mohlo. Jo? To je někdy extrémní příklad, který uvádím, ale když dítě rozbije okno kamenem, tak vlastně musíme hledat, jako proč to udělalo a věřím, že je zatím pozitivní záměr. A jestli ten pozitivní záměr byl, že trénoval s klukama hod do dálky, anebo že ho soused naštval, protože mu propíchnul míč, já nevím. Pak se bavíme o tom, jak to vyřešilo, ale jako trestat ho za něco, opravdu za mě to selhání toho rodiče a musím se s ním o tom bavit. Já třeba jako doplním ještě, že se s mými dětmi bavím o tom, když přinesou v uvozovkách špatnou známku. A oni ví, že já jsem byl trestaný za to, když jsem přinesl třeba 3. Jo, a což jako mě není jako špatná známka. Samozřejmě chceme, aby to dítě prospívalo. Ale pojďme se bavit o tom, co se stalo. Já se s tím dítětem bavím, co udělalo pro to, aby se připravilo do té školy, co se pak stalo během toho testu, zkoušení, jestli ho to překvapilo. Ale hlavní, to všechno už bylo v minulosti. Co udělá příště proto, aby se to neopakovalo. Ne kvůli mně, ale protože to dítě se v tom necítí dobře. Protože se cítí špatně před tím učitelem, před těmi spolužáky a potom před sebou samým a potom před tím rodičem. A tohle to funguje, to dítě jako není ve stresu, řekne mi, tati, dostal jsem 4 a jdu se naučit a půjdu si to opravit. A nemusí se někde schovávat nebo se bát přijít domů. Jaký dopad má na utváření osobnosti dětí podle vašeho názoru vysoká rozvodovost u nás? No, je to vysoká rozvodovost, ona teďka klesá, já si spíš myslím, že to asi bude tím, že se méně párů se sezdává. Takže statisticky si myslím, že je to, ano. Myslím si, že je to jako spíše moderní styl. Pořád ta rozvodovost, když to velmi zjednoduším, tak každý druhý pár, který se zdaný, tak se rozvede, teď je to někde kolem 40%. Já mám i sám tu zkušenost, protože jsem se sám rozvedl a prostě to vím, je to věc, na kterou nejsem hrdý. Jako s mými dětmi se o tom bavím a vím, jak to pro ně bylo těžké. Nemají volbu, oni žijou v tom, že jejich rodiče by se měli milovat tak jako v pohádkách, najednou žijou někde jinde a to úplně nejhorší, že vlastně skrz ty děti si tahají ty své problémy, takže vlastně oni ví, že ten rodič miluje to své dítě a vlastně, až řeknu tak škaredě, některý rodiče prostě vydírají skrz své dítě toho druhého rodiče. To je prostě skoro bych řekl trestný čin, protože to dítě
miluje mámu, miluje tátu a to, že oni dva se rozhádali, tak za to nemůže a snažím se apelovat na všechny rodiče, kteří si tím projdou. Uvědomme si dvě věci, nebo jednu věc. Partnerství a rodičovství jsou dvě věci. Partnerství je ta statistika 40 nebo 50% a stává se to, selhali jsme, ale je to život, ale rodiče budeme do konce života. A jestli budeme spolu nebo nespolu, měli bychom spolu komunikovat a tomu dítěti to ulehčit, protože znova to dítě nemá tu volbu a nemůže si vybrat jiné rodiče. Vy jste podruhé ženat, ale máte tu zkušenost, jak složité je u nás být otcem samoživitelem? No, začíná to být trošku trendy, mně přijde tím, že už jsem ten starší táta a chodím ale na ty hřiště, vidím tam ty táty, tak mě to vlastně strašně těší, kolik tátů tam je s těmi dětmi. Dřív to bylo vlastně úplně jako nemožné, nevidělo se to, táta pracoval na zahradě, stavěl dům anebo dělal svoje koníčky, dneska jsou tátové všude na hřištích, na bazénech, chodí do ordinace k lékaři nebo vodí dítě do školek, takže si myslím, že už je to normálnější, zvlášť u té mladší generace. Nicméně prakticky i to vlastně pořád náročné je, protože pořád, a tátové mi to říkají, jsou ty stereotypy. Přijdete k lékaři a paní doktorka se vás zeptejte se maminky, co tomu dítěti je, jo? A táto říká, proč bych vám to neřekl já, teď jako jsem normální rodič, no a to je ten stereotyp, který jede dál. Přijdete k lékaři, teďka mám kamaráda v nemocnici a vlastně jako nemůžete jít na toaletu, protože tam je jenom ženská a podobně. Tak tohle to je náročné a ten další aspekt je jako ustát to před sebou a před svými kamarády, protože pořád spoustu mužů pojede v těch kolejích, hele, o dítě se stará ženská, tak co tady jako děláš, pojď s náma na pivo, nebo jdeme na kolo, nebo na fotbal. Ustát si to sám před sebou a říci, já jsem v prvé řadě táta, je důležitější než cokoliv jiného. Takže kdo má tu motivaci, kdo miluje svoje děti, tak klidně hodí za hlavu kamarády a to pivo, protože ty děti si užije. O projektu Dobrý táta si povídáme s jeho zakladatelem Davidem Škrobánkem. Existují nějaké mýty o otcovství, které se stále tradují? Mýty, no určitě, že táta je tam proto, že má být pevná ruka, že má dítě vychovávat, že nemá projevovat emoce a že táta nikdy nebyl součástí té výchovy. To je možná vlastně asi největší mýtus. Já tím, jak jsem založil Dobrého tátu, tak jsem se začal o to opravdu zajímat a jsou na to opravdu i vědecké průzkumy z zahraničí. Táta byl vždycky součástí té rodiny a přišla až průmyslová revoluce na začátku minulého století, která to celá změnila. Poslala rodiče do továren, potom přišly války, kde většina tátů vůbec úplně zmizela ze života dětí a pak jsme strčili děti do jeslí a tátové vydělávali ty těžké miliony po revoluci. Bavíme se o nějakých 130-150 letech, ale předtím bylo úplně normální, že ten táta byl součástí té rodiny, ať byl truhlář nebo nějaký řemeslník, rolník, tak to dítě ve chvíli, kdy bylo schopno, tak šlo na pole do té dílny s tím tátou a dívalo se, jak ten táta pracuje a to je úplně normální. Tak to je potřeba si uvědomit, že to není nějaký jako nový jako trend, že tady tátové se budou starat. Je to spíše návrat k tomu normálu, protože když to dítě nemá ten mužský vzor, tak si ho bude někde jinde hledat. A proč, zamyšlení pro táty, proč by tím vzorem vašeho dítěte měl být trenér fotbalu nebo soused, když to můžete být vy? Rozlišujete výchovu synů a dcer? Ano, samozřejmě pohlaví je důležité, ale samozřejmě i nějaká osobnostní typologie a taky věk. Je potřeba, když to velmi zjednoduším, k ním přistupovat individuálně. Samozřejmě kluci potřebují možná více toho, řekněme, nebezpečí a holky větší péči a opečovávání, ale zase už je to jako zjednodušování, protože jsou holky, které jsou trošku jako více kluci a kluci, kteří si hrajou s panenkama a já fakt nejsem psycholog, ale to je potřeba si spíše zjistit, co to dítě potřebuje, bavit se s ním o tom
a hlavně si uvědomit, že to dítě takové, jaké je, tak je úplně dokonalé. A to, že je někdo introvert anebo více potřebuje mluvit, více někdo živí, tak to je důležité. A bavit se s ním, co potřebuje, vnímat ho. A samozřejmě potom, když si vezmeme trošičku starší, tak je potřeba si uvědomovat, že holky potřebují více té péče od toho táty. Říkám tátům, že si mají uvědomit, že jsou vlastně prvním partnerem té dívky, takže koho by asi chtěli, aby si po nich přivedla. Takže pak se jako nedivme, když přivedou někoho, koho bychom rádi prohodili oknem, nedej bože. No tak to asi je odrazem našeho chování a stejně u těch kluků. Pokud já se budu pěkně chovat ke své partnerce, manželce, ke svým dcerám, no tak asi je pravděpodobné, že mu dám ten odraz a on se bude takhle starat o svoji partnerku. Tak je potřeba si uvědomit, že já dávám základ tomu, co to dítě vidí a děti jsou jako kamery, oni nás prostě vnímají, naciťují si nás a jako houby vlastně a potom to odrazí dál do svého života. Máte dvojčata, je jejich výchova něčím specifická? Tak teďka v pubertě už se trošičku více, řekněme, odlišují a více se dráždí vzájemně kluk a holka, taky je to dáno tím. A v té pubertě ještě kluci dospívají trošičku později než holky, to je přirozené, když holky ve 13 už se líčí, tak kluci ještě chodí v otrhaném tričku a nemají učesané vlasy, to je prostě úplně normální. Nicméně v tom dětství to bylo jiné a zase samozřejmě, že jsou to dvojčata, ale každý byl jiný osobností. Jeden více extrovert, potřeboval si povídat, druhý spíše byl takový kulišák, který dělal nějaké naschvály a tak dál. Myslím si, že dvojčata jsou asi ta větší výzva, že jdete do bazénu, tak nesete 2 děti a podobně, ale zase je to o tom individuálním přístupu. Co pro vás je nebo bylo rodičovskou satisfakcí? Co ti myslíte? Kdy jste si řekl, jako stálo to za to, jsem rád, že jsem se jim věnoval? No, tak to jsou okamžiky, kdy mi zvlhnou oči, protože jsem jako nikdy asi nepotřeboval to vysvědčení, ale byl takový okamžik, kdy právě jako ten táta samoživitel, a bylo to velmi nelehké období nejen pro mě, ale i pro ty děti, tak vlastně jednu chvíli za mnou přišla dcera a hráli jsme hru Dixit, kde byl táta s velkým deštníkem a držel tu dceru za ruku, nad ním byla obrovská bouřka a ta dcera říkala: táto, to si ty a já, a ten deštník, který nad náma držíš, je obrovská ochrana, kterou nás chráníš před vším zlým. A to byl asi pro mě takový obrovský moment, kdy jsem si řekl, ano, chci být tou ochranou, chci být ten láskyplný táta a dává to smysl, co já dělám. Co si samozřejmě budou myslet, jaké bude to vysvědčení, až jim bude 20-30, to neovlivním, ale snažím se v každý moment dělat to nejlepší, co v tu daný moment umím a cítím. Hostem Radiožurnálu byl David Škrobánek. Děkuji za rozhovor a ať se vám daří. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.